ale slyšeli. Tak to je správný řidič. A vyráží na výlet. Jedem. A jede se prý do Brna. No to ne, to bychom se nedoplatili. Tam ne. I když ty vole, zase jako moc to neřejne. Takže jede tak, nevím, 8, cca. No spíš tam jsou drahý pokuty, ne? Ale no, tam mají... když jedu po dálnici stopkou, tak se můžu dostat i na těch 7, no ale jako... No rozhodně to není nic levnýho, to tankování. I když tady to auto má sice menší motor, menší spotřebu než ty ostatní veteráni, ale furt jako, když se 8 litrů, jako já tam dodávku, to je na naftu, až hraje 6, jo. Žere víc jak moje stará. Ale škoda 120. Ale ty vole nějaký dveře má upravený. Jsem bez těch. Tak jo, tak jedeme do Brna. Ale Brně mají zase opravený silnice, což je blbý, ne? No v Brně právě nemají opravený silnice, to mají rozkopaný silnice. Tak rozkopaný. Tak někdo říká, že tam teďko opravuje. Ale musí být kopec. Tak já to musím rozjet. Já ty co, s tím kladlo. Tak řadíme trojku naši. Vyřadíme čtyřku. A ho se pravdu. Tak, formuláčky tam není moc vidět. No tak tohle nebude mít moc končil, tak jak nový auto, to je prostě. A tam musíš opatrně. A dosá jo. Ale ty vole, jak jsem naladil ten karburátor teďka posledně, tak to jde hodně dobře. Teď máme krásný terén. Máme nový karburátor v tom autě. Přednost. Takže takový vylepšení. No on ten karburátor protejkal. Jo. Tak jaký je to rok starý? Tady to je 1984. Takže to je jakoby novější tejp, už to je s těma hranátýma světlama. Ale ještě byl jeden typ. Jak začal dělat od 90. Tak tady máme kolegy. Jo, kolegy popeláře. Zavrací celé město. Tak. Ale ty vole, ty nový karburátor, ale to jede úplně luxusně. A skoro jsem se trefil. Tak se můžem podívat. Sice nevím, jaký bude mít emise ještě. Tak, co tu máme? Máme tady motor 13-stovku. Máme tady nový karburátor, což není vidět, ale máme nový hadičky. Krásně jsme to tady seřídili. Baterka 2 roky stará. Vlastně všechno. No v podstatě to je na půl nový auto, že jo. Pumpa je taky měněná. To je Made in France. Máme tady dodělaný filtr. Akorát já si myslím, že s ním je trochu problém, ne? Protože ono občas, já nevím, to se prostě zavzdušňuje nějakým způsobem. A pak prostě trvá, než to nasaje to palivo zpátky. Podle mě, když tam ten filtr nebyl, tak to zůstávalo v hadici. A potom to nastartovalo hned, ale teďka prostě to steče někam pryč. A je to prostě v řiti, že jo, startuješ to dlouho. No to je jedno, no. Nádobka na ostříkovač je taky nová. Ne, dobrý. Scénu. No to se dá dostřílet. To je nevěk. Kolik je tady velký kufr? Tam se vejdou 2 lidi. Mám to zkusit. Ale máme to už tady moderně promyšlený. To. Když se podíváš. Přerušení, okay, co tu máme? Tady máme zapojený lokátor. Ale a to když třeba, já nevím, odpojíš baterku, tak mi to zahlásí SMSku, že jsem odpojil napájení. Nebo když někdo odjede, tak já okamžitě vím, kde to auto je. Takže budu stát na parkovišti. Tady ta krabička mi řekne, že se to auto pohlo a teďka spadla, dobrý. Ta krabička mi řekne, že se to auto prohlo a normálně by to zahlásí SMS-ko a volám policajty. Dobrý, ne? Mám tady automatickou kameru, že jo? Když zapnu světla. Takže tam mám... Prohlo? Já tam zapojím na kasník totiž. Tady je vyvedený, jo, ono tam nebude vidět, ale... Já mám vyvedený z kaslíku kabel totiž do kamery. Takže já automaticky, když zapínám světla, protože já jsem to nechtěl dávat na zapalování, protože to bylo složitější. Třeba mám ještě toho Forda a tam je to udělané na zapalování, že jo? Takže to bylo zase jednodušší takhle.
Takže ne, že mi to někdo bude krást. Fanoušci. S tím, když přejedeš prach 50 km za hodinu, nemusíš ani zpomalovat. Prostě přejede úplně v pohodě. Tam se můžem zastavit popalnit. To je jak loď. Tak. Tam toho moc není vidět. To je hrozně, tam je sotva vidět ten volant, když to takto dám až sem. Tak, dobrý. A to zase dobrý. Ale díra. Nový auto zajedeme. Aby se s tím mohli do Prahy před Karlův most a na Václavák. Tam jsem jezdil do práce. Já jsem jezdil do práce žigulkem a jezdil jsem právě po Praze. Jako dneska sranda prostě, ty turisti. Jako dneska. Takže mají se někteří myslí, že to je to taxik, víš co, takový taxiky, jak jezdí ty historický auta. Či já ti tam vždycky něco půjdu do toho mluvím, to je hrozný. Akorát to nesmíš nikde nechat stát, protože to necháš stát někde hodinu a my ti z toho odrbou cedulky, že se mi to stalo. Takže do Prahy zásadně do nějakých krytých, hlídaných garáží. Tam jsou hrozný, no. Tam jsou hrozný lidi, oni všechno černý. Tam měl původní 120 a hezky mu ji odřela nějaká ženská. Mere. Yeah.